This is Gulag police. Go out from house or you are dead. Surrender now, brother. Jeblo? What? Počkaj. To, čo si zdedil od afrického princa? To si prvý človek asi inak. Bum, kosurku, překvapko, zamňaukej, prosím, mňaukej a budeš good boy. Hodně moc ti chci poďakovať za všechno, co pro nás začet děláš. Pomáhaš mi odreagovať každý deň a již není málo. Dík, mňaukaj, mňau, lásku. Teba preplo, kamo. Či ti jebe? To si sa nepomýlil o nulu navíc, kamaráde?